Tak přátelé, teď jsme se posunuli z pozděseté pšenice na brzosetou. Pořád jsme na pozemcích Agrochemy Studenec u Saši Matyáše. Tady to je odrůda Julie, je to raný výsev pořepce. Vidíte, že ty stébla jsou úplně jiný, jinak silný. Jsou tady vlastně tři silný odnože, dvě slabší. A tady samozřejmě to vedení toho porostu musí být úplně jiný než u té předchozí pozděseté pšenice. Tam jsme říkali, že první dávka byla 80 kg v nitrátovém dusíku. A teď vlastně to tam dohnojíme nějakýma 120 litrama damu na 120 litrama damu na nějakých 120 kg dusíku celkový dávky, což je potřeba obiloviny do sloupkování, a tady bychom po dvou dusících měli být na stejné hodnotě. Když se podíváme ale dovnitř, tak to tady vypadá takhle. Jo. To znamená, tady, když se mrknete, tak už je vidět odnožovací uzel, první a druhý kolínko, a když se to tady takhle řízne, tak bychom měli najít i klas. A vždycky, když už ta pšenice je v tomhletom stavu, jako tady vidíte, tady je klásek, jo, tak vlastně to je fáze 31-32, to znamená, že ta pšenice potřebuje druhý dusík, jo, protože rýhuje počet řad a hrajeme tady o výnos. Takže u téhletý pšenice je jasný doporučení z naší strany zase dohnojit, aby po dvou dusíkách ta pšenice měla 120 kg. Malá dávka tady byla předtím, ta první byla malá, protože jsme nechtěli další odnože, byly by tady zbytečný. Takže to byla dávka a ještě jsme nechtěli vlastně hnojit nitrátem, ale buď dasou nebo močovinou, pomalejšíma formama. A teď ta druhá damová musí být velká, takže se tady bavíme o tom to dohnojit na těch 120 kg celkem. To je nějakých 180 litrů damu třeba. Budeme tady krátit stýblo, ne odnožovat jako v tom předchozím případě, ale budeme tady krátit. To znamená, že tady potřebujeme někde kolem litru retacelu. Ty kolínka jsou u sebe, takže nám stačí samotný, nemusíme k tomu přidávat žádný etefon. Měli bychom tady dodat té kytce nějaký 2 deci boru a zhruba půl litru molybdenu, protože jsme zase na pH jakoby na nízkým pH. Co se týče chorob, tak samozřejmě už je tady vidět nějaký začátek. Je to hlavně braničnatka, ale tu samozřejmě budeme řešit až později ve vodě s nějakým dokrácením. To znamená, od nás to doporučení tady bude vypadat někde tebukonazol s prochlorazem, tebukonazol skvělej na paty, prochloraz to samý. Prochloraz umí hlavně stéblolam, tebukonazol si poradí kurativně s tou braničnatkou. Provede se tady dokrácení toho stýbla a doplníme to tady nějakou stimulací a mikroprvkama.